Teď jsme s Jarmilkou v Praze před odjezdem na Island a na Karláku je strašný mumraj. To jsou z celého světa, se to tady sešlo všechno. A tu hraje kapela. Víš co, tam běž ty kapele, honem. Máme z toho nějakou muziku. Rychle, rychle, běž tam blíž. Běž tam dopředu.